Mergado. Získejte více ze svého e-shopu. Ahoj, Milan. Čau. Ty jsi už taká stálica na našom Mergado TV, ale dnes je teda jako velká novinka, protože naposledy, keď jsem s tebou robila rozhovor, tak byl vlastně za zboží a ostatné věci. Ale dnes tě tu mám za zásilkovňu. Tak. Ano. Tak povedz, čo máš nové? Co mám nového? Já vlastně už můžu mluvit třeba i v cizím jazyku, protože my už vlastně řešíme nejenom Českou republiku, ale celou Evropu, takže ne, co je novýho, tak asi je to jednoduchý. Po 6 letech jsem se rozhodl, že vlastně moje cesty půjdu dál a prostě já si myslím, že to je zdravý, prostě po několika letech udělat nějakou razantní změnu. Seznam mi dal vlastně jako fakt jako spoustu věcí, já jsem za to hrozně moc rád, poznal jsem tam spoustu skvělých lidí, který vím, že budu se vídat i teď, dneska jsem je tady mimo jiné viděl, lidi ze zboží a vypadají dobře, takže jsem rád, že jsem odešel, že se na nich to nějak neprojevilo a tak prostě jako se stalo a vlastně v tu chvíli jsem se rozhodl, že jakoby ujde, dám se nějak volno, no a jediné, co jsem vlastně pro to udělal, tak jsem to oznámil nějak jako do světa. A vlastně ozvala se Simona Kionková, majitelka zásilkovny, a že potřebuje pomoc, tak jsme se vlastně spolu potkali a ona mi přesně řekla, v čem oni potřebují nejvíc pomoc, protože v rámci zásilkovny a pakety velmi vyrostly a už jsem z nich stala jako velká technologická firma, která řeší prostě logistiku nejen v České republice, ale vlastně pomáhá e-shopům růst a pomáhá to logisticky do celé Evropy. Takže vlastně v tuhle chvíli oni jedou extrémním tempem a potřebují vlastně pomoc kompletně jako s marketingem v rámci skupiny, takže v rámci skupiny pakety, to znamená bojíme se o celé Evropě. A jaké ta zkušenosti, které mám prostě s obchodem a s produktem, tak tam najít nějakou synergii mezi odděleníma a vlastně ty produkty, které oni dělají, tak dostat skvěle mezi e-shopy a dostat i skvělý povědomí o zásilkovně mezi lidi, aby měli rádi a využívali a vlastně naše služby byly pro ně jakoby prioritou a první volbou, pokud si chce něco koupit a vyzvednout si to za nejlepší peníze, nejlépe blíž. Takže to je vlastně to, co já teď budu dělat. Jo? Takže ta pozice je, že... Oficiálně vlastně jsem Group Marketing Director, to znamená, mám na starosti jakoby primární marketing, s představem do obchodu a produktů a bavíme se právě o té paketě, to znamená nejenom česká zásilkovna, ale vlastně napříč celou jakoby síjí, takže to je nějak jakoby moje aktuální jakoby agenda. Mám to kousek, mám to 9 minut tramvají, jsem hrozně moc spokojený, je tam spousta skvělých lidí, i když tam jsem vlastně relativně 14 dní, jo, tak já jsem nastoupil k prvnímu, to byl vlastně svátek, takže jsem měl svátek už placený, že to tak vlastně řeknu, protože jsem dubence udělal volno a zatím jsem fakt jako nadšený jako na rovinu, jo. Ono se vždycky říká, kamkoliv přijdeš mezi nový lidi, tak vždycky jsi jakoby extrémně nadšený, ale zase já jsem hodně jako upřímný a vím, že s tímhle lidmi vlastně bude hrozně moc dobře pracovat. Simonu Kionku, majitelku, znám fakt jako dlouho, 4 roky, strávili jsme spolu prostě spoustu jako biznesových věcí. Minulý rok jsme byli vlastně pracovně v té Brazílii, kde jsme se snažili jako otevřít vůbec tu Jižní Ameriku, vlastně pomoct jako e-shopům, takže vím, jak ona přemýšlí a to vlastně byla pro mě i ten rozhodující, to rozhodující kritérium, kdy jsem si říkal, pro koho budu pracovat, případně jako s kým. A vím, že prostě Simona k tomu prostě má svůj jakoby osobní vztah, chce to dělat, takže to prostě pomáhá do opravy českým jako e-shopům i ostatním. A v tuhle chvíli jsme se jako slyšeli v tom, že já vlastně funguji taky takhle, to je vlastně nějak je moje mentalita o tom, jaká přistupuji k tím věcem. Takže vlastně jsme si vlastně dohodli. A teď už tam teda čekám teda ještě na stůl, jo, ještě nemám stůl, ale jinak všechno už mám a... Takže kde sedíš, alebo keď jsi v práci, tak jsi v kuchynce? Když jsem v práci, tak v kuchynce nejsem, protože první den jsem tam přines chlebičky, hodně chlebičku, já mám rád chlebičky. To je správný přístup, na začátek si jich uplatit. Ano, tak jsem chtěl hned kolegům jako říct, že já jsem ten chlebičkovej a to docela pomohlo. A nejvážně, jakoby tak, když jsi jakoby poprvé v práci a potřebuješ poznávat ty lidi, tak jste, jakoby spoustu času strávíš s těma lidma, to znamená buď jako u nich ofisu, nebo strávíš různě jako na meetingích, takže já vlastně relativně v tom ofisu, kam já přijdu, tak vždycky tam nějaký prostor je a mě to ani nevadí, jo, takže já jsem takový hodně pohyblivý člověk, a, ale teda stůl ještě nemám, takže jako zkazu trochu do zásadku, nevím, možná ten stůl by to jako docela potřeboval. Já mám takovou otázku, protože ty jsi hodně bezprostřední člověk. Ano. Ten první den do práce, byl jsi nervózní? Nebyl, já jsem si, víš, co ti řeknu, já jsem vlastně v dubnu měl volno, jo.
A když jsme se dohodli v půlce nějak dubna, tak k tomu prvnímu, tak já jsem se jako už v dubnu chodil do práce. Mm-hmm. Ne teda jako každý den, ale třeba jsem se tam obden třeba na 3-4 hodiny už jako podíval, protože mi to nedalo, už jsem tam jako chtěl být, takže vlastně ten první den jsem nějak nebyl nervózní, spíš všichni mě znáte, já jsem takový, že s těma lidma rád se bavím a jak jsem hodně upřímnej a prostě s těma lidma hrozně rád se bavím, takže jsem se spíš jako naopak na to těšil a já jsem jako viděl, do čeho jdu, já tu mentalitu samotný ty firmy znám a pro mě to bylo jako fakt jako jednoduchý prostě za nima přijít a viděl jsem, věděl, že se s nimi jako poměrně jako dobře sednu, takže samozřejmě ještě neznám spoustu jako lidí. O víkendu jsem poznal řidiče, kluky z depa, jsme měli fotbalový zápas a to ještě taky vlastně skvělá skupina lidí, takže zatím je to fajn a nervózní jsem fakt jako nebyl. A ono by to bylo kontraproduktivní, prostě vždycky jako buď takový, jaký seš a o to víc mezi ty lidi jako zapadneš a když oni vidí, že vlastně tam přichází s nějakým účelem té firmě pomoc, tak i oni ti vlastně z druhou stranu nějak pomáhají v tom, aby ty první dny byly pro tebe jako dobrý, pomohli mi, co se vlastně stalo, vlastně každý člověk z jednotlivého oddělení sám za mnou přišel a vlastně mi představili k oddělení, co dělají a vysvětlil mi celý to pozadí, takže spíš to bylo naopak, jo, takže fakt jako pohodě, dobrý. Takže to volno si si užil, vypol si. Ano, a teda okrem Co děláme novýho, jo? Áno, presne tak, presne tak. Povedala by som, že presedlajme a čo za silkovňa, čo máte nové, teraz chvíľte samé novinky. Áno, teď jako mi na rovinu, není to tím, že jsem přišel, ale prostě ho to tak jako by sešlo, nicméně těch věcí teď tam je fakt jako hodně. Prostě jakoby firma má jednoznačně jakoby KPI na tenhle rok, prostě chceme se dostat do C2Cčka, to znamená mezi lidi, aby nás jednoduše využívali v rámci toho ještě něco fakt jako prodat nebo respektive poslat. Proto jsme vlastně jim pro ně udělali novou aplikaci v rámci C2Cčka. Mimo jiné doporučuji stáhněte sešní aplikaci Zásilkovnu, nemám tady podpisně, takže to můžu říct. Doporučuji, je to skvělá, rychlá aplikace. Nejenom když nakupujete, tak se tam hezky vidíte, kde váš balíček je na cestě, ale spíš jakoby naopak, jo? Protože my nechceme, aby lidi chodili na poštu, chceme prostě, aby pohodlně, když si něco prostě prodat, tak si ty aplikace to zadají, přenejdou na naše vydení místo, takhle to dají a za vlastně nejlepší cenu, za nějakých 65 Kč, což je úplně famózní a vlastně si řídíte svůj čas, nemusíte se prostě trápit cestou na poštu, trávit tam v nějaký frontě, přijdete, dáte to, nic nevyplňujete, neštítkujete nic a hotovo. Jo. Takže to je skvělá věc a nedávno jsme ji spustili, takže jako nás čeká vysvětlená komunikace směrem ven, aby jsme to dostali mezi lidi. Zatím se bavíme teda o České republice. No a ta druhá část je taková ta hodně technologická a logistická, to znamená dostat mezi e-shopy, že my je fakt jako pomůžeme s nejlepší logistikou po celé Evropě. Chceme do konce třetího kvartálu, vlastně spíš možná začátkem třetího kvartálu bychom chtěli mít opravdu celou 28, to znamená celou Evropskou unii. To znamená vám všem e-shopům dokážeme prostě ty věci prostě poměrně jako rychle dostat po celé Evropě. Otevíráme nové země, Rusko, Indii, Dubaj, takže to je v rámci nějakých už jako jednání. Nechci říct, jako, že to je jednání na začátku, ale už to hodně jako pokrčili, kde už tam se strávilo několik času v rámci vyjednávání. A to vlastně to, co chceme jako říct i e-shopům teďkon, protože čím dál tím víc e-shopy řeší expanzi, hledají nějakého logistického partnera a v tuhle chvíli by se měli být my tou hlavní jako volbou. A já si myslím, že když se na to e-shopy podívají, podívají se na ten pricing, který tam je, a hlavně ta rychlost a jednoduchost, tak je to prostě bezkonkurenční. Jo? My jsme prostě do některých zemí delivery plus jedna, delivery plus dva, což je prostě nepředstavitelné, jakoby krátká doba, kdy prostě to odvezeme a je to v Evropě. Jo? Takže tohle chceme jako dostat mezi lidi a mezi e-shopy, no a potom vlastně se snažíme řešit hodně tu, takovou, tu technologickou věc. Včera jsme odkomunikovali nového Zbota, jestli jste zaregistrovali nebo ne. Je to vlastně krásně automatizovaný výdejní místo, je unikátní. Jo, unikátní je v tom, že prostě se tam jde 315 zásilek. Jo, 315 zásilek, máš jenom jedno okno, přijdeš, dáš kód a za 6 sekund ten balíček je u tebe. Jo, prostě neskutečná rychlost a hlavně prostě řešíme ten objem, jo, protože my se čím dál tím více stává to, že všechny výdejní místa, prostě jak je o ně zájem, tak se tam toho hrne hodně. A my musíme přemýšlet z dlouhodobého hlediska, jak poskytneme nějaký větší prostor a ideálně ještě nějak samoobslužný. No. Takže až budeš v Praze, já ti ten Zbot ukážu, to je prostě fakt paráda. Berem tě za slovo. Ano, fakt.
A budete, alebo plánujete, pardon, keď toho otestujete, tak jakože otvárať ďalšie predpoklady? Ano. Máme nějaký plán, my jsme to říkali vlastně i včera, že jako v dalších jednotkách bychom rádi ten ZBO do konce roku nakoupili a ve velkých městech ho nainstalovali. Samozřejmě prostě jsme obchodníci taky, jak nás samozřejmě zajímá, jestli to je zajímavý jak pro nás a primárně jako jestli o to bude zájem z pohledu jakoby lidí, jo, takže jsou tam nějaký dvě směry, v každý věci prostě jako vyhodnocuješ a říkáš si nějaký ty případný rizika, i když jako v tuhle chvíli prostě pro nás to není jako biznesový nástroj, ani nebude, ani dlouhodobě nebude, ale je to něco, co by prostě mělo fakt pomoct lidem a to je vlastně to, co my děláme, jo, to je ten jako náš hlavní směr asi zásilkovny. Tak já bych se měla asi poslednou otázku. Co dělám v Brně? To nebylo nálepka, tak to bylo. Co robíš v Brně? No my totiž tady máme pobočku, jo. My tady máme vlastně našeho ředitele, který řeší externí CE a vlastně máme pobočku tady kousíček. Tak jsem to s ním spojil, protože jsem hodně potřeboval tak, aby mě seznámil vlastně s ostatníma zeměma, vlastně jak to tam funguje, to znamená od obchodu marketingu, to znamená, aby mi vůbec představil, jaký tam jsou primárně problémy, jak se dostáváme na nový země, od pricingu, těch jako věcí a celá ta logika, případných třeba problémech, to jako je v pořádku, je potřeba ty věci si říct a vědět o nich. A tak jsem si řekl, že s ním přijdu. To je super, my jsme určitě rádi, na budouce musíš přijít k nám, až úplně k nám. Dobře. Takže ty mi ukážeš tu vašu výdajnu, já ti ukážu naše kancel. Rád. Super. Dobré, posledná otázka bude, čo je největší pecka, na kterou se můžeme těšit z tvého pohledu? Alebo pecka, která teraz vyšla? V rámci tý zásilkovny? Za mě je to ta aplikace v rámci toho C2Cčka. Je to prostě fakt jako boží, je to... Lidi to hrozně moc chtěli. Jo? Lidi chtěli prostě jednoduchý nástroj, který prostě nemusí řešit vlastně nic. Chci něco prostě podat, zadám si to do aplikace a odnesu to na výdejní místo. Jo? To je prostě jako úplně nejjednodušší scénář a vlastně chtěnej. Jo? A ty prostě to dáváš, až máš čas, tak tam prostě to odezdáš a nemusíš být limitovaný ničím. To, co vlastně řešíme, tak v tuhle chvíli to funguje, že to dáváš na výdejní místo. My budeme řešit, že vlastně ideálně ještě logisticky pro tebe přijedeme tady mezi předdveře, tady to dám a už se o nic jakoby nestarám, zadávám se to v aplikaci a to je vlastně veškerá věc, kterou z pohledu lidí uděláš. A ta druhá pecka asi, já si myslím, že fakt se o tom hodně bavit, protože ta, nevím, jestli dneska tady témata expanze, jak jsem přišel díl, a tak, aby se e-shopy uvědomili, že my fakt jako můžeme pomoct. Jo? A tohle by měla být ta pecka, protože když dotáhneme celou Evropskou unii, což myslím, že jako velká pecka během krátké doby, vyjednat vlastně podmínky v celých ostatních zemích, tak tohle myslím, že by mělo být takový fajn. Doplňující otázka. Ta aplikace funguje teraz v ČR, alebo v jiných krajinách? Tak, co se týče té aplikace v rámci C2Cčka, je to primárně pro Českou republiku. Otevíráme v nejbližší době Slovensko, je to vlastně ve fázi už nějaké implementace, ale teď se šaháme na Českou republiku, aby jsme případně nějaké věci, které to nefungují, ještě doimplementovali, nevyřešili. Super. Já ti děkuji za rozhovor a těším se teda na budouce, když se někde uvidíme. Já taky děkuji moc za pozvání. Ak sa vám toto video páčilo, dajte mu like. Ak vás niečo zaujíma, napíšte nám komentár dole pod video. Ak nechcete prísť o naše videá, stačí dať odber na tento kanál. A ak by ste chceli nájsť videá ešte niekde inde, stačí sa pozrieť na našu stránku www.mergado.sk alebo cz/tv.